Tak jsme tady. Ahoj. Řekni ahoj. Neboj, žádný na něj jomu nebeme. Čau. Neboj, tady. Koukej. A Tereska, pojď tady. Děti, tohle jsou hodní děti, to je vidět. Zloběj děti. Nezloběj, že ne. Nezloběj. Tak řekněte jen něco, jaký jsou. Umíte nějakou básničku hezkou? Tak řekněte, Rinko. Mikuláš ztratil plášť, Mikuláška sukni, hledali, nenašli, byli oba smutní. Pěkný, pěkný. A víš, Adam, pojď něco. A dáme umí, jo? Tak řekni, Mámo, táta, mauci, komoře je, pustíme tam, on tu myšku, tak to bylo mámo, to je čertůvé. Tohle je šikovný chlapeček. Pojď s námi. Nepůjdeme. Co, půjde? Vemi si, a řekni si říká. Prosím. A Tereska. A tady máme pro holčičku. A nezlobte, jo? Nebudete zlobit. Vážně. To jsou hodní děti, tady to poznáte. Stačí zavolat, my si pro vás Tak přijdeme. jo, tak dobře. Jo? Jo? Tak jo. Tak buďte hodní, jo? Jo. Jdi, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj čerte, ahoj Mikuláši. Ahoj, tak zase, řekni za rok, viď? No, vy budete, že my přijdeme dřív. Tak papa, mámáš mi. Ahoj, ahoj, ahoj. Koukej, jaký jsou krásný. Ahoj, ahoj. Koukej, jaký jsou